Tak můžeme. Názorná ukázka demontáže a montáže bubnů z pračky. Sundáme spodní deko, kde vypustíme vodu z filtru. Vody. Tak, sundáme vrchní deko. Nebo jak se to jmenuje správně? Co? Pohybem dozadu, ťuknem. Ještě asi více ťuknem, občas to nejde. Tak, přesně. Tak sundáme zadní stranu. Tam je 2, 4, 6 šroubků křížových. Občas to nejde. A směrem dolů, přesně, směrem dolů odložíme zadní stěnu, sundáme řemenici, šup. Odstraníme zadní šroubek od napouštěcí hadice. Taková zaklepka. Dobře. Teďka. Odděláme 4 šroubky od přední příčky. Tak. Děláme šroubky od předních, nebo jeden šroubek od přední stěny. Děláme 2 drátky. Tak, přesně. A celé to potáhneme směrem dopředu. Máme dole jednu hadici ještě. To je napouštěcí hadice. Tu jenom vyhákneme. A celé to, když vytáhneme si ještě jeden drátek. Celé to odstraníme. Tady je napouštěcí hadice, do čeho jdeme teďka. Odstraníme hadici. Vytáhneme takové čidlo od hladinové pasti. Přesně. Vezmu si židličku.
Odděláme kabeláž od topného tělesa. Všechno si značíme nebo fotíme. Odděláme kabeláž od motoru. Dáme jeden dolů. Teďka si to takhle posunu. Co tam je? Jo. Sundáme, odšroubujeme hadici. Vypouštěcí hadice. Je tam křížový šroubovák. Tak sundáme přesně. Tam taková kulička. Co dál? Teďka sundáme tlumiče. To pak názorně ukážeme. Je tam čep, který se dá buď rukou nebo kombinačkama vytáhnout. Tam pojistka na tom čepu. Tak, přesně. Druhý čep, přesně, s pojistkou vytáhneme. Pane, potřebujeme baterku. Motor drží 2 šrouby na 10 klíč. Buď použijeme hráčku, a jedeme, jestli máme tačku. A motor celý vysuneme. Teďka. Kabeláž si dáme na bok. A sundáme drát z manžety. Použijeme plochý šroubovák nebo lžičku. Přesně. Sundáme drát, položíme ho. A takhle vysuneme tu manžetu. Manžetu si schováme do bubnu. Někdy vyskakuje, ale to je dobrý. No a teď, když všecko máme, tak buď, když je člověk silný, tak to vyškubne a i s betonama, jsme zapomněli na šroubek, nic se neděje, šroubek venku. A i s betonama, pokud je člověk silný, tak celé vytáhne ven, přesně tak. Položíme na zem, patrně. Položíme na zem a odstrojíme. Dobrá, odstrojíme betony. Je tam 10 klíč a Torx 40. Dáme beton, opatrně, je křehký. Teďka poznačíme si, kde byly pružiny. Pružiny vycvakneme. Jedna. Druhá, zapamatujeme si, kde to máme. A sundáme vrchní beton. Je tam všude klíč 10. A je to připravené. Necháme to takhle, hadice tam může zůstat. A i manžeta. A takhle to vypadá, když se to vytáhne. No, nyní uděláme montáž. Betony vrátíme na původní místo.
Dotahujeme s citem, ale pořádně, aby se beton neuvolnil. Vynikající. Je to klíč 10. Tak, betony tam máme. Dáme tam příčku. Přichcené na ten spodní díru. Jasně, a teď to máme připravené k nahození. Ještě jednou se vrátíme k pružinám. Levá pružina takhle. A pravá pružina je zaháčena zase naopak. Musí to tady přesně dosednout, tak jak je to teďka na videu. Tak můžeme. Při nasazování dáme pozor na kabeláž, ať ji nemáme v pračce a šup. A buben vsuneme. Můžeme dál pokračovat. Počkej, ať to nekloní. Nasadíme tlumiče. Jenom ho povytáhneme. Vrátíme zpět čep. Odsud se přeju dozadu, který krásně zacvakne. Povytáhneme tlumič, přesně. Dále nasadíme vypustnou hadici, kde je i plastová trubka. A je tam kolíček, nejde to vidět, kde je tam kolíček se západkou. Při demontáži musíme vytvaknout. Předtím nebylo uvedené. Roztočíme si hadičku. Provlečíme dopředu. Co budu, to tam tady ten předek. Nebo ne. Počkej, přejdu tady. Hadičku mám. Teďka co spodní. Nasadíme vypustnou hadici. Tam nevidět. Počkej, nevidím. Jo, přesně, to je ono. Křížový šroubek. Musí to dosednout až po vrch a zatáhneme. Hadici si před montážem čistíme, ať tam nejsou nečistoty, aby nám to neteklo. Můžeme. Sadíme motor. Sadíme. Drží to 2 desítky.
dáme kabeláž od topného tělesa od motoru. Všechno si značíme, fotíme. A nebo se občas podíváme na video. Podívám se, jo, dobré. Nasadíme řemen na řemenici. Počkej, teď to bude takové zajímavé. Nasadíme tu na jeden kraj a po utočením nasadíme řemen. Protočíme. Když nám řemen nesedí, tak to posuneme buď dopředu nebo dozadu. Tak. Ne, můžeme. Zajistíme střední plochu. Nicméně sem tam to nejde. Dáme drátek zemnici. Nasadíme čidlo. Nasadíme na hadičku. Zapojíme elektřinu. Hadičku zasuneme do bubnu, do lopatky. Tak. Teďka nasadíme manžetu. Můžeme použít jar, aby nám to tam krásně zapadlo, anebo nemusíme. Musí to krásně zapadat, aby nám to neteklo. Ne, dobré, můžeme. Nasadíme drátek na manžetu a zacvakneme. Můžeme zavřít dvířka, zkusit, jestli nám to licuje. A nasadíme střední díl. Nasadíme na pouštěcí hadici. Na to nesmíme zapomenout. Dobré. Nasadíme kabeláž. Přesně. Musí nám to zacvaknout přesně. Tak.
to je barevně označené. Tak, přesně. Nasadíme přední kryt, teda spodní kryt. Dobře. Poboucháme, nic se neděje. Nasadíme vrchní desku trošku pomaleji. Takhle si to připravíme a pohybem ke mně zatlačíme. Nyní nasadíme zadní kryt. Od spodu na vrch. A dáme 6 šroubů. Tak. Tak, šup. Dobrá, pračka je kompletní. Hodně